Janeš a studuji na gymnáziu na Šiškovice. A téma z té středoškolské odborné činnosti jsem si vybral představení a přehled současných kulturálních letadel. Toto téma jsem si vybral především proto, že se letectvím zabývám a sám již vlastním pilotní licenci pro letadlovou kategorii. Práce je rozdělena do 4 částí. První část definuje ultralehká letadla jako zákonné, tak praktické stránce a uvádí hlavní rozdíly proti běžným letadlům. Druhá část se soustředí spíše na technickou a stavební stránku ultralehkých letadel, konkrétně jim obsahem podrobný popis vybraného ultralehkého letounu Evo 97 Eurostar. A tento popis je i zaměřen na vysvětlení funkcí jednotlivých částí letounu. V třetí části mé práce byl vypracován katalog současné nabídky nejmodernějších ultralehkých letadel z řad českých, tak i zahraničních výrobců a tato část byla hlavním cílem mé práce. Poslední část se zabývá postavením České republiky v produkci a prodeji této letecké kategorie na světovém trhu. Není už k samotnému tématu. Ultralehká letadla jsou u nás samostatnou třídou rekreačního a sportovního letání. Jejich zákonné vymezení jako letadla konstruována maximálně pro 2 osoby, jejíž maximálně vzletová hmotnost je 450 kg a jejíž pádová rychlost nepřevyšuje 65 km/h. A to jsou v podstatě hlavní rozdíly oproti běžným letadlům, tedy kromě nutnosti vlastnit jinou pilotní licenci a také kromě finančních záležitostí, protože jak samotný nákup ultralehkého letadla, tak i jeho provozování, ale i takové záležitosti jako hangarovací nebo přistávací poplatky jsou u této kategorie daleko nižší. Zároveň je tato kategorie postihována jednodušším certifikováním od Letecké amatérské asociace České republiky, na rozdíl od běžných letadel, které jsou certifikovány Ústavem civilního letectví České republiky a ten se řídí mezinárodními předpisy. Nyní bych vám rád blíže přiblížil druhou část mé práce a stručně popíši stavební a technickou stránku vybraného ultralehkého letadla Evo 97 Eurostar od výrobce Electro Aerotechnik, který je typickým zástupcem této kategorie. Tohle letadlo jsem si vybral hlavně proto, že si mám zatím největší praktické zkušenosti. Technická data vidíte v následující tabulce, nahlas bych zmínil například jenom cestovní rychlost, která může dostávat až 200 km/h. Ultralehká letadla mají v podstatě stejnou stavbu jako normální letadla, skládají se z trupu s pilotní kabinou, ve které jsou umístěna 2 sedadla vedle sebe, dále křídel, podvozku, vodorovných a svislých ocasních ploch a pohonné jednotky. Křídla, jedná se o dolnoplošník, takže jsou křídla umístěna na spodní straně trupu. Na křídlech se nachází 2 ovládací prvky, a to jsou křídelka, což jsou malé pohyby na konci křídel, a odštěpné slakové klapky, které se nachází pod takovou hranou křídel. Podvozek Eurostaru tvoří 2 hlavní podvozkové nohy umístěné za těžištěm letadla a přední podvozková noha s ředitelným kolem. Ocasní plochy se skládají ze svislých s ovládacím prvkem směrové kormidlo a vodorovných s ovládacím prvkem výškové kormidlo. Úkolem těchto poloh je především udržovat stabilitu letounu a ovládat stoupání a klesání. Poslední částí, o které bych se rád zmínil, je pohonná jednotka. Ultralehká letadla využívají téměř bez výjimky 4válcový 4letní motorotec 512 UL, případně o něco málo výkonnější S, jejíž maximální výkon je 73,5 kW. Druhou částí pohonné jednotky je vrtule, která mění mechanickou energii vytvořenou motorem v tahovou sílu a umožňuje pohyb kupředu. U popisovaného letounu je to vrtule KA3 Kašpar. Nyní bych vám stručně nastínil asi největší problém, se kterým se ultralehká letadla potýkají, a to je právě zákonně maximální povolená vzletová hmotnost 450 kg. Běžná situace je taková, že let Eurostaru
maximální povolenou hmotnost převyšují a tento fakt by měl být vlastně jelikož převyšují tuto hmotnost, tak by ji měli vyvážit buď omezením se množství zavazadel nebo množství paliva, což by ale výrazně ovlivnilo dolet k místu cíle. Jaká pilota doma? Nyní jenom stručně zmíním orgány řízení ultraletových letadel, ale jelikož nemám příliš mnoho času, tak spíš jenom vyjmenuji. Ručním řízením se ovládají křidelka výškové kormidlo a nožním řízením směrové kormidlo. Dalšími ovládacími prvky jsou přípust motoru, se ovládá jeho otáčka a výkon a stlakové klapky, které jsou důležité při vzletu a přistání. A třetí částí mé práce bylo vytvoření katalogu současné nabídky ultraletových letadel. Vybral jsem celkem 16 strojů z řad jak českých, tak i několika zahraničních výrobců. Jejich názvy a technické parametry můžete vidět v následující tabulce. Zkrátky zobrazují délku, výšku, rozpětí, hmotnost, objem palivových nádrží, typ motoru, nepřekročitelnou rychlost, maximální rychlost letu horizontu, cestovní rychlost, pádovou rychlost, stoupavost, dolet a orientační cenu. Barevná zvýraznění znázorňují symbolizující letadlo z největší či nejmenší hodnotou daného technického parametru, konkrétně zelená symbolizuje nejvyšší hodnotu parametru a žlutá nejmenší hodnotu parametru. Na závěr této části jsem udělal podrobnější srovnání a vyhodnotil nejúspěšnější typ, který dle mého názoru letoun VT9 Dynamic. Toto ultralehké letadlo od slovenského výrobce Aerospol je dle mého názoru nejvhodnější skloubení všech prvků, které by mělo současné ultralehký. Mám tím na mysli vynikající letové výkony a vlastnosti, možnost vlekání větroňů, pohodlnost kabiny, možnost využití v leteckých školách a velké množství doplňkového vybavení, například autopilot, zatahovací podvozek a palubní deska ve formě LCD přístrojů. Cílem čtvrté práce bylo v podstatě zmapovat postavení České republiky v produkci a prodeji ultraletových letadel. Povědomí lidí to sice příliš není, ovšem Česká republika je v tomto oboru světovou velmocí. Zde je spolu s Německem a USA, zde je příklad situace z roku 2011. Na americkém trhu by Česká republika dodala více než čtvrtinu z celkového počtu daných ultraletových letadel na první trh. Závěrem mohu říct, že se mi podařilo splnit všechny vytyčené cíle práce. Katalog bude publikovaný na leteckých serverech a bude sloužit pro usnadnění výběru pro potenciální zájemce koupy ultraletových letadel, protože v současnosti není žádný aktuální katalog podobného typu a obsahu k dispozici. Na závěr bych chtěl poděkovat svým konzultantům, docentu Vladimíru Renkovi za návrh tématu na práce a následnou odbornou pomoc a rovněž mým školním konzultantům, magistře Michale Černé a doktoru Miloši Jarošovi. A vám děkuji za pozornost. Ten problém s váhou, dalo by se říct, že ono se v podstatě neřeší, protože letadlo se přes letem nijak neváží, takže ta převyšující hmotnost je nekontrolovatelně, ale zakázaně porušována. A kdyby se... To se řeší potom až většinou ta komise pro to spadne. A když to spadne, tak už je to stejně lehký, tak je to Kdyby se to nějak řešit, tak ty hodnoty jsou tak přísné, že by dva průměrně běžící lidé v podstatě tam nedoletěli. Takže jste pilot. To je pěkné. A vy jste dá organizovat nějakou aeroklubu? Nejsem člen aeroklubu. Jste si udělali licenci? Udělal jsem si licenci v pilotní škole. Jakou máte licenci? ULL, prostě pilot ultraletových letadel. Je nějaká ta licence nebo to ne? Licence, to je licence pro normální běžná letadla. A jak jste se ovládl třeba ubírat dál? Můj takový osobní cíl už dal by se říct si od možná 5 let,
je být dopravním pilotem. Jo. Takže tohle jak jste k tomu třeba přišel, teď vůbec problematice vítání a tak, co vás tomu přivedlo a třeba jakou přistoupili vaše rodiče? přivedlo mě k tomu, dalo by se říct, že ani že kdykoliv jsme jeli v létě na dovolenou, tak cesta letadlem byla pro mě ten top dovolené, protože jsme byli potom 2 týdny v nějakém hotelu na pláži. Takže to bylo nějak tak přirozeně. A rodiče mě v tom podporují, tak mě velmi podporuje. Maminka méně, ale... Já tady tohle budu řešit asi taky za pár let, zase taky myslím, který se teďka narodil zrovna, takže tohle, takže manželka moc nechce teda, to říkal, ale teda. Přihlášku v podstatě mám přemysleně na chodové, takže to pro mě by zaujalo, že tam ta dřeva v tom mnoho štěstí, aby se nám to podařilo. A chtěl jsem se potom ještě zeptat, ještě nevím, jestli to zmiňoval teda, vaše práce je obecně v podstatě taková šeří, nebo si říct, co se týče přehled těch letadel. Mě by se mohlo spíš trošku z té praxe třeba, jestli nám zmiňoval nějaké ty přistávací poplatky a tak, jak to vůbec jako praxe funguje, jak ty poplatky třeba jsou pro ty ultralighty. Ty vás třeba ještě na nepronikají? Akorát na těch motorech, že jo? Takže přistávací poplatky samozřejmě se liší letiště od letiště, mezinárodní letiště, jako je Brně a rozhodně má tam si velké přistávací poplatky. Pro ultralighty myslím, že jedno přistání je 200 korun a na vnitrostátní letiště většinou s rovnatým povrchem jedno přistání kolem 10 korun. A jak je tady těch ultralighty třeba řešení, třeba varianta údobního přistávacího povrchu? Tam většinou ty hodnoty, co uvádí výrobce, tak většinou uvádí samozřejmě na betoně. Jak je třeba, jak se to liší třeba tyhle hodnoty od soukromého letiště na letiště? Rovnatý letiště samozřejmě se liší, ale nejsou to nějak výrazné rozdíly. Dalo se říct, že třeba délka, potřebná vzdálenost pro vzlet nebo do 15 metrů výšky se mezi betonovým povrchem a rovnatým povrchem liší okolo 20-30 metrů. Jestli mohu ještě jednu otázku, jak je to vůbec, kdybych třeba chtěl začít, že jsem si říkal, že bych taky začal lítat a spíš asi na větroni, ale i ty ultralighty jsme se o tom bavili se spolužákem, jak vůbec jakoby k tomu přistoupit, jak začít a jak se jakoby dopracovat k tomu, jo, kde se to dá dělat nejlevnějc, kde například jsou ty pilotní školy a tak. Takovým nejlepším v tomto oboru vlastně internetovým serverem je aeroweb.cz, kde seznam pilotních škol, které se do toho seznamu zapsaly, protože to nejsou všechny. A na základě toho si můžeš vlastně vyhodit tyto školy, které se nacházejí například v Jihomoravském kraji a si prostuduješ jejich stránky, najdeš takový udělal seznam takových těch nejvhodnějších, pak jsem je obcházel, povolal a ta, která se mi zdá nejlepší nebo nejvhodnější, s nejlepším přístupem. Jsem přešel věc jako konkrétně to letadlo, protože ne každá škola provozuje takový nebo letadlo modernějšího typu a na základě toho jsem si vybral konkrétní leteckou školu. Děkuji. A jinak, já bych teda možná doplnil, kolik si asi taky právě peněz na to, myslím, že se to bylo 50 000. Pohybuje se to hlavně v okolo, jaké má člověk schopnosti, protože oni uvádějí na internetu cenu 50 000, ale to je 50 000 za 20 odlítaných hodin, což je vlastně minimální počet hodin, který se může odhledat, aby mohla být vydána licence. Ovšem, než vás instruktor té zkoušce pustí, tak někteří lidé odhledají třeba 4x tolik. A letová cena za 1 hodinu s instruktorem se pohybuje přes 2000, tak okolo 2400. Takže v praxi to může být úplně 3x více, záleží na tom, jak se vám daří. Je to v podstatě jako vyšlo, tak jo, tak děkujeme. Tak, tady pan